Baví mě komunikovat s lidmi, baví mě, když mám zpětnou vazbu, že to, co dělám, má pro někoho užitek. Baví mě, když můžu používat jazyk, cizí jazyk. A baví mě přicházet s vlastními nápady, s vlastní iniciativou, něco vymyslet. Pro mě DM je úspěšná firma, která má vysokou firemní kulturu. Jako máma dvou malých dětí oceňuji flexibilní pracovní dobu, kterou mohu přizpůsobit sobě nebo potřebám své rodiny. To je asi hlavní plus. Celou dobu, když jsem byla na rodičovské dovolené, tak jsem byla s DM v kontaktu. Měla jsem možnost se dále vzdělávat díky e-learningovým programům. Časopis pro spolupracovníky mi chodil až domů do schránky, takže jsem věděla, co se děje. A krátce předtím, než jsem se do práce vrátila, tak jsem měla možnost účastnit se i některých pracovních setkání, díky kterým jsem věděla, co mě čeká, a ten návrat do práce potom byl v pohodě a bez stresu. Jmenuji se Zuzka, už 6 let jsem mámou dvou malých dětí a pracuji v DM. Pojďte mezi nás.